Myslím si, že jsme na šance jasně vyhráli, měli jsme spoustu šancí a to škoda, my se na ten gol hrozně nadřeme a naopak oni z jediný šance udeří, takže nás to mrzí. Já jsem se mu postavil do cesty a on do mě narazil, takže bylo to tvrdý utkání na obě strany a samozřejmě jsem mu nechtěl nic udělat. Ten první střel on do mě vlít a prostě jsme se srazili hlavama a tam to bylo absolutně neumyslný. Po druhý jsem se mu prostě postavil do cesty a on do mě narazil, takže jako nevím, co k tomu víc říct. Nic, tak jako když takhle dostanete v páté minutě, tak máte 90 minut na toto otočit a jsme dobře zareagovali, vyrovnali jsme asi za 10 minut, myslím, a pak bylo ještě spoustu času a fakt těch šancí bylo hodně na to, že si přijel Jablonec, tak jsme těch šancí měli fakt hodně a bohužel, no, 1-1, tak škoda, no. Tak tam bylo víc hráčů a Kuzmovi to krásně spadlo na hlavu a výborně to zakončil, takže super, spolu za ten jeden gol. My chceme vyhrávat, no, tak jako, já nevím, jak to vypadalo takhle z tribuny, jestli se jim to líbilo, tak jsem rád, ale prostě dneska převládá trošku jako, že prostě máme jenom remízu. No. Tak vidíte, jak to je v té tabulce, že tam desátý mančov má 31 bodů, myslím, takže dneska, kdybychom vyhráli, tak by to bylo bomba a my jsme na to měli, ale bohužel. No. Tak my jsme se připravovali na obě varianty a je to super, že můžeme takhle přecházet z jednoho stylu na druhý. A ten kádr, který teď máme, ty borce na lavičce, prostě musím říct, že ta konkurence teď tady je a prospívá to nám všem, že prostě musíme zabrat.